já přeju dobrý den. Právním okénkem jsme začali téměř v příspěvku kolegy Pavla Kotěbora z Ministerstva životního prostředí a pokračujeme, teď vlastně končíme před obědem vstupem mým. Možná byste si řekli, proč tady nestojí soudce nejvyššího soudu, protože ten bude nakonec vykládat právu v právním vztahu ke stromům z pohledu občanského zákoníku. Takže samozřejmě zatím nám ta sjednocující judikatura nejvyššího soudu chybí k novému občanskému zákoníku, ale protože v něčem, ne ve všem, navazuje na úpravu, kterou předtím roky jsme znali ze starého občanského zákoníku, tak z toho může vycházet. Co by asi ten soudce nejvyššího soudu, například magistr Králík, který hodně školí, řekl, ve vztahu k tomu, v čem zřejmě většina z nás je doma. Předpokládám, že jsme doma v tom veřejném právu, ať už ve veřejnoprávní ochraně, dřevin rostoucích mimo les, včetně alejí, nebo eventuálně v jiných veřejnoprávních předpisech, které se dřevinami zabývají, byť ne proto, aby je třeba primárně chránili, ale ty jiné veřejnoprávní předpisy je mohou chápat jako zdroj ohrožení bezpečnosti, provozu na pozemní komunikaci, železnici, přenosu elektrické energie a podobně. Tak ten soudce nejvyššího soudu by asi řekl, že my nepopíráme veřejnoprávní ochranu dřevin, zákon o ochraně přírody a krajiny, tím by to možná tak skončilo, protože pro ně, přiznejme si, to veřejné právo není příliš důležité. Já se tady budu snažit, samozřejmě doma jsem, to jsem asi měla říci, doma jsem ve veřejném právu, neboť jsem 14 let působila na České inspekci životního prostředí, která ve své slavnější historii z mého úhlu pohledu třeba zachránila některé aleje tím, že zakázala bezdůvodné kácení. Ale samozřejmě sleduju roky podrobně i to soukromé právo ve vztahu dřevina. Takže pojďme teďka doprostřed věci. Starý občanský zákoník se věnoval takzvaným imisím sousedským, čili všem možným vlivům, které přecházejí z jednoho pozemku na druhý, včetně třeba stínění stromů, stručně v paragrafu 127 a říkal, že vlastník je povinen zdržet se všeho, čím by nadmíru přiměřenou poměru obtěžoval to okolí. Jak si ukážeme za chvíli, tak vlastně současný paragraf 1013 současného občanského zákoníku, účinného od 1. ledna 2014, je velmi podobný. A to už právě ten nejvyšší soud řekl, že judikaturu, kterou známe paragrafu 127 starého občanského zákoníku, k tomu obtěžování, zákazu obtěžování nadmíru přiměřenou poměru, můžeme víceméně používat ve vztahu paragrafu 1013 současného občanského zákoníku. Takže tohle je kontinuita. Speciálně se starý i nový občanský zákoník věnuje podrostům a převisům, čili prorůstajícím kořenům do sousedního pozemku a přesahujícím větvím. Typické, to je jedna podoba, teda, jak se může jeden typ žaloby, jakou se může ten soused, který se cítí obtěžovaný stromy jiného vlastníka, bránit, je takzvaná zdržovací žaloba. Žaloba na uložení povinnosti zdržet se, třeba obtěžování nadměrným stíněním, spadem květů, plodů, listů, jehličí a podobně. Tyto žaloby budou nepochybně převažovat a převažují i podle nového občanského zákoníku. A samozřejmě jde hlavně o hledání té míry. Z té starší judikatury, co mám dělat, aby to červeně svítilo? Pardon, co mám zmáčknout? Ne, já bych chtěla... To je co, já jsem mírně technicky nešikovná. Ne, já jsem to celé vypnula.
Tak, kdo mě poučí, co mám dělat, abych udělala červenou tečku? Omlouvám se. Tak, já bych... Ano, děkuji. Tak už mě to tady bylo vysvětleno. Čili jako doklad toho, že lze ten soukromoprávní a veřejnoprávní pohled smířit, cituju žalobu, nebo žalobu, cituju rozsudek nejvyššího soudu, který řekl, že eventuálně, pokud teda z pohledu veřejného práva nějaký hodnotný strom, ořešák nebude důvod kácet, a přitom z pohledu soukromého práva bude toho vlastníka sousedního okrasné zahrady obtěžovat nad míru přiměřenou úměru, tak lze tu kolizi soukromoprávního a veřejnoprávního pohledu vyřešit třeba i tím, že prostě bude vlastník stromu chodit uklízet listí na ten sousedův pozemek. Já ten rozsudek zmiňuji proto, že se mi líbí, že výjimečně se zabývaly ty civilní soudy i tím, jak to vyřešit, jak to smířit, protože většinou, jak jsem zmínila, je to nezajímá, jestli z pohledu, když třeba uloží tedy tu povinnost držet se nadměrného stínění, tak jestli z pohledu veřejného práva je to vlastně vykonatelné, jestli lze třeba snížit stínění nějakým nepoškodujícím prořezem a podobně. Co tedy ten nový občanský zákoník? O něm jste možná ve vztahu ke stromu slyšeli různé mýty, někdo, nejenom mýty, někdo to zná asi podrobně, já samozřejmě případně uvítám v diskusi, jaké jste konkrétní kauzy a kolize, nebo domnělé kolize řešili. Jak už jsem zmiňovala, stejný obecný zákaz imisí, tedy zdržet se všeho, čím v míře nepřiměřené místní poměru a podstatně omezující obvyklé užívání toho sousedního pozemku by mohl vlastník souseda obtěžovat. Úprava podrostů a převisů je dokonce příznivější, jak pro rozumné vztahy mezi lidmi, tak pro stromy. Pro rozumné vztahy mezi lidmi tím, že odstraňuje tu dovolenou své pomoc, dřív mohl vlastník sousedního pozemku, aniž by vyzval vlastníka stromu, odstranit přesahující větve, eventuálně vyklučit prorůstající kořeny za předpokladu, že tak nečinil nešetrně a v nevhodné roční době. Podle současného občanského zákoníku nejprve musí vlastníka stromu požádat, a pokud tak on v přiměřené době poté neučiní, tak může eventuálně zasáhnout sám, ale měl by si to rozmyslet, protože i z pohledu občanského zákoníku, tak musí učinit jednak šetrně vhodné roční době a jednak ještě musí zvážit, zda mu to působí škodu nebo jiné obtíže převyšující zájem na nedotčeném zachování stromu. Takže když by potom vlastník ořezaného stromu se třeba soudil civilní žalobou na náhradu škody, tak toto by se zvažovalo. Zda skutečně třeba ty přesahující větve sousedovi takovouto újmu působily. Navíc víme, že ať už by ořezával kdokoliv soused nebo vlastník stromu, je to ta veřejnoprávní dimenze. Čili nikdo nesmí ořezat tak, aby se jednalo o z pohledu veřejného práva zákona o ochraně přírody a krajiny paragrafu 2 prováděcí vyhlášky, tedy ten nedovolený zásah do dřevy, který je v rozporu s požadavkem na ochranu, což je ten složitý kostrbatý výraz pro poškozování dřevy. Čili za to by pak byla, kdyby šlo i třeba ořezem těch přesahujících větví, došlo k poškození ve smyslu zákona o ochraně přírody a krajiny vyhlášky, tak by to bylo na nějaký přestupek. Tak v tomto zatím žádný problém není, naopak současný občanský zákoník je v pohledu na podrosty a převisy, dokonce pro stromy i, jak říkám, rozumné sousedské vztahy, příznivější, než byl ten starý. Já pořád špatně klikám. Tak, ale co je opravdu nové, co neznal starý občanský zákonník,
je ten paragraf 1017, odstavec 1, který se speciálně týká stromu v těsné blízkosti společné hranice pozemků a umožňuje žalovat přímo teda na uložení konkrétní povinnosti, držet se sázení nebo odstranění stromů, pokud už byly vysazeny za splnění celé řady podmínek. Já bohužel vidím, že nemám úplně ideální, to je úplnou citaci, ale vy asi ten paragraf 1017 odstavec občanského zákoníku znáte. Každopádně to podstatné, zaprvé není pravda, co někdo jako mýty říkal, a samozřejmě ti sousedé, co se jim třeba stromy nelíbily, tak psali, a ještě tak psali orgánům životního prostředí, které teda to vůbec nejsou povolány řešit, protože to je povolán řešit civilní soud, pokud se nedohodnou, tak jim psali, že existence stromů v těsné blízkosti společné hranice pozemků je v rozporu s paragrafem 1017 nového občanského zákoníku. Tak samozřejmě není v rozporu. Ten paragraf 1017 nezakazuje ani existenci stromů, ani výsadbu v těsné blízkosti společné hranice pozemků. Není to tedy žádný paušální zákaz, není to protiprávní stav. On říká, že za splnění nějakých podmínek může se vlastník sousedního pozemku domáhat na tom civilním soudu uložení buď tedy povinnosti zákazu výsadby, zdržení se sázení stromu, nebo odstranění těch stávajících stromů. Má-li proto rozumný důvod, a tady mi právě bohužel chybí ta podstatná část citace o těch obvyklých místních podmínkách, které už neplynely ze zvláštního předpisu o místních podmínek něco jiného, tak pro stromy přesahující 3 metry je ta obvyklá, je tedy ta vzdálenost od společné hranice pozemku 3 metry a to je menší 1,5 metru. Hned ten odstavec druhý navíc říká, že vůbec o odstavci prvním nemůžu uvažovat, je-li na sousedním pozemku les nebo sad, tvoří-li stromy rozhradu, což právě ty aleje a úřady případně mohou, a nebo je-li tady zpřísněná ochrana, ať už podle zákona o ochraně přírody a krajiny, nebo třeba budovného zákona. A teď tohle to všechno znáte, to jsou notoriety, jste si mohli přečíst v občanském zákoníku. Teď ty podstatné věci z aplikace, tak jak se vyvíjí. První, lze požadovat odstranění stromů, které byly vysazeny před nabytím účinnosti občanského zákoníku. Tak samozřejmě takové žaloby podávány byly, přestože zjevně šlo o stromy vysázené třeba řadu desítek let před tím 1.1.2014. Většinový názor civilních soudů se zřejmě ustaluje na tom pro stromy příznivější. Například v publikaci Právo imisí, právo cesty a další sousedské spory od soudce tuším krajského soudu v Plzni, ale i v tom Bekovském výkladu k novému občanskému zákonníku, podle nějž, jak se říká, soudy civilní skutečně soudí, tak se vyslovuje názor, že nikoli. Samozřejmě, jako třeba v okresní soudy se mohou takovými žalobami požadujícími odstranění stromů vysazených zjevně teda před 1.1.2014 mohou zabývat, aniž by je teda hnedka nějakým způsobem schodili ze stolu, ale toto se skutečně ustaluje jako převažující názor. Čili žalovat na odstranění stromů, které byly vysazeny dříve, dokonce roku 2013, tak teda takovým žalobám by nemělo být lze vyhovět. Ale samo sebou vůči těmto stromům se užít tu klasickou žalobu podle paragrafu 1013, takže na zdržení se, když jsou ty stromy, nemusí být nutně jenom v těsné blízkosti společné hranice pozemku, ale asi když budou
tak tam je nejlogičtější teda ta žaloba na zdržení se obtěžování, na tedy tu míru přiměřenou poměru s měním, s padem květu, plodu, listu, jehličí a podobně. Tak to je jeden závěr. V každém případě dál uznávají i ti civilisté, vykládající občanský zákoník, že odstranění stromů je třeba chápat jako krajní opatření, nepostačuje-li k dosažení účelu opatření níž. Já pořád mačkám špatně, omlouvám se. Tak, a teď, co je pro nás, předpokládám jako specialisty, na stromy z pohledu veřejného práva nejdůležitější, zejména tady pro ty z vás, kteří jsou orgány ochrany přírody a samozřejmě můžete dostat na stůl žádost o povolení kácení dřevin, odůvodněnou právě třeba tím sousedským sporem, ať už ve fázi soused mi vyhrožuje a žena, že mě bude žalovat a já raději preventivně žádám povolení kácení. Nebo skutečně třeba i ve chvíli, kdy už tady nějaký odsuzující rozsudek bude, čili bude tady rozsudek, že vlastník stromu je povinen zdržet se třeba nadměrného stínění. Tak musí orgán ochrany přírody takové žádosti o povolení kácení vyhovět, nebo jak to s tím vztahem soukromého a veřejného práva je. Bylo by velmi smutné, kdyby občanský zákoník popíral tu veřejnoprávní ochranu dřevin, veřejnoprávní úpravu, povolování kácení. Nic takového ale občanský zákoník nečiní. A i ty pasáže z důvodové zprávy, výklad hlavního autora občanského zákoníku profesora Eliáše, to jasně říká. Čili nelze vynutit odstranění stromů, pokud tomu brání veřejnoprávní práva. Čili je-li potřeba vzhledem k rozměru povolení ke kácení stromu, podle paragrafu 8 odstavce na zákon o ochraně přírody a krajiny. Občanský zákonník na tom nic nemění. Mně se velice líbí, jak tady ten profesor Eliáš vlastně zajišťuje tu jednotnost právního řádu. My víme, že paragraf 8 odstavec 1 zákona o ochraně přírody a krajiny hovoří o závažných důvodech pro povolení kácení. Paragraf 1017 odstavec 1 občanského zákoníku říká, má-li proto vlastník toho sousedního pozemku rozumný důvod, může požadovat odstranění stromu a tak dále. Tak Eliáš říká, že jestliže, pořád špatně, pardon, to jsem si zase nějak tak, že má, pokud orgán ochrany přírody vyhodnotí, vzhledem k významu funkčního historického stromu, že není závažný důvod pro povolení kácení, nemůže být dán ani ten rozumný důvod ve smyslu paragrafu 1017 občanského zákoníku. Samozřejmě ovšem, jak ty soudy nižších stupňů, než teda tuto, ten jejich postup, sjednotí nejvyšší soud, jak budou postupovat, to nevíme přesně. Podle mého názoru je právě správný ten Eliášův, že zjistí-li soud civilní, že ke kácení stromu je potřeba povolení, tak prostě, dokud by to povolení orgánem ochrany přírody nebylo vydáno, nemůžete žalobě na odstranění vyhovět. Existuje ale teda i jiný názor, který vyjadřuje třeba ta publikace Právo emisí cesty a sousedské spory, že soud by mohl i nařídit odstranění dřeviny, pokud teda zváží, že z pohledu toho civilního práva je to opravdu nějaký rozumný důvod, proč sousedovi strom vadí. Ale, a to je to podstatné, že teda ani tenhle ten druhý výklad nepopírá, že dokud by orgán ochrany přírody nepovolil kácení stromu, které povolení vyžaduje, tak prostě nelze vyexekuovat. Takže tento názor vlastně posouvá
to veřejnoprávní poslední slovo až do té fáze exekuce, což já si myslím, že je méně rozumné. Kolega Chotěbor z ministerstva tady na začátku říkal, že někdy asi ty rozpory třeba v náhledu různých veřejnoprávních předpisů, a já teda připojuji i toho kodexu soukromého práva na stromy, že jsou jenom zdánlivé. To je samozřejmě potřeba takhle vykládat účel různých ustanovení a najít nějaké to řešení s ním. No, typicky tedy těmi civilními pojmy, které bude zvažovat onen civilní soud, jsou ony rozumné důvody vlastníka sousedního pozemku, třeba i toho zemědělského pozemku, někde u silničních stromořadí. Tak třeba jako příklad v důvodové zprávě a v komentářích těmhle ustanovením se uvádí třeba, pokud by stromy ohrožovaly stavbu na sousedním pozemku. Eventuálně by to mohl být by ten důvod zemědělský, to samozřejmě záleží na uvážení soudu. Pak soud samozřejmě uváží ty místní zvyklosti, to je nepochybně důležité, i ve vztahu k té výsadbě, když se za chvíli dostanu, kde jsme řekli, že vlastně zatím by se to mělo týkat především těch nových výsadeb. Jestliže je většinový názor, že žalovat na odstranění těch vzrostlých stromů vysazených před 1.1.2014 nelze, nebo žalovat tedy lze, ale civilní soudy by tím žalovat, jak si neměli vyhovět. Tak ten pojem místní zvyklosti, který používá paragraf 1017 odstavec 1, je velmi důležitý, pokud jde o tu těsnou vzdálenost od společné hranice pozemku, a právě může mít význam zejména v Ústě, třeba ze stejných částech města, s malou rozlohou pozemků, kde nelze ty nějaké větší odstupové vzdálenosti rozumně dodržet, protože by prostě nebyly stromy potom žádné. Ale může mít třeba význam i pokud jde o výsadbu stromořadí u silnic. Tak pojmy rozumné důvody, místní zvyklosti, stejně tak, pokud to bude tak klasická žaloba podle paragrafu 1013, intenzita obtěžování, zda je nad obvyklou míru, no, míru přiměřenou poměru, to je parketa samozřejmě toho civilního soudu, aby uvážil. Parketa orgánu ochrany přírody, ta je jasně vymezena paragrafem 8 odstavec 1, čili musí vyhodnotit funkční estetický význam dřevin a potom provést to správné uvážení, zda existují nebo neexistují závažné důvody pro povolení kácení. Takže bude-li jako důvod uváděn ten sousedský spor, třeba i, řekněme, už pravomocné rozhodnutí civilního soudu, stanovící povinnost odstranit strom, tedy asi perspektivně do budoucna, nebo ukládající povinnost držet se nadměrného stmění, tak to samozřejmě orgán ochrany přírody do své správní úvahy, zda ty závažné důvody existují, zahrne. Ale neznamená to, že musí okamžitě jaksi sklapnout a říct, no tak vždycky to civilní právo je více než veřejné, naopak, nebo není tomu tak. Neboli nemusí orgán ochrany přírody vyhovět takové žádosti o povolení kácení, protože ani nemůže, pokud to vyhodnotí, takže ten funkční estetický význam stromu převažuje. Já musím být stručnější. Zase v oné publikaci, kterou tady jsem už několikrát zmínila, ten civilní soudce vyjadřuje názor, že do jisté míry orgán ochrany přírody je vázán oním vlastně, pokud už tady bude rozhodnutí soudu, oním soudním uvážením o těch soukromoprávních argumentech, čili rozumných důvodech, přiměřenosti a podobně. No. Přesto, a to je asi to základní poselství, které bych tady chtěla říct orgánu ochrany přírody, přesto
jaksi ani ten třeba méně příznivý výklad vykládač občanského zákoníku, čili civilních soudců, nepopírá v jistém smyslu poslední slovo orgánu ochrany přírody, i když třeba to odsouvá do té exekuce, že nějaké rozhodnutí o odstranění nebo zdržení se na mě neodstranění nebude vykonatelné. Bohužel víme, že v praxi je to kolikrát naopak, že orgány ochrany přírody se domnívají, že vyhovět musí a zájem dřevin je ten nejméně důležitý, tam musí ustoupit. Jak u ukládání náhradní výsadby zvážit případné ty občanskoprávní argumenty, anebo to nemusí být nutně ukládání náhradní výsadby v rozhodnutí o povolení kácení dřevin, ale prostě uvaha, kam teda vysazovat. Ono v současné době ten paragraf 1017 odstavec 1, tak jak jsme si řekli, především by se měl týkat toho zdržení se, má-li proto ten soused, rozumné důvody výsadby v té těsné blízkosti společné hranice pozemků, když sami ti civilní soudci uznávají, že jako asi prakticky žalovat na zdržení se dost těžko lze, protože to vlastně ten soused asi ani netuší, kdyby k tomu mělo dojít a vzhledem k tomu, jak jako dlouho to trvá u těch civilních soudů, tak to bude spíše případně žaloba na odstranění těch už realizovaných sadeb, mohla by tedy být. Tak jak nový občanský zákon třeba se promítl do praxe právě orgánu ochrany přírody, tak setkala jsem se například s tím, pokud je tady někdo, kdo třeba podobně v žádostech o povolení kácení řekněme, nějakých silničních dřevin tohleto píše, tak možná si myslí, že to je tak úplně správné. Takže například v žádosti o povolení ke kácení uvede žadatel, že v případě odložení náhradní výsadby blíže než 3 metry od hranice sousedních pozemků, musí orgán ochrany přírody přiložit k rozhodnutí souhlas vlastníka sousedního pozemku s navrhovanou náhradní výsadbou. Tak samozřejmě to žadatel, účastník řízení, nemůže správnímu orgánu předepisovat. Je to správní orgán, který opatřuje podklady pro vydání rozhodnutí a který určuje okruh účastníků řízení. Samozřejmě, že ale chápu, jak si ten smysl předcházet nějakým soudním sporům a to nepochybně orgány ochrany přírody dělají a zváží. Jak tady už zaznělo několikrát, právní řád je celek a proto samo sebou orgán ochrany přírody vezme v úvahu, jak teda otázku paragrafu 1017.1 občanského zákoníku, tak samozřejmě případné další argumenty, proč zrovna tady výsadba není možná vhodná, to znamená omezení vyplývající z různých veřejnoprávních předpisů, ochranných pásem, podzemních vedení, silnic a tak dále, případně i obecně právně nezávazných technických norem. Ano, úvahu to jistě vezme, ale to je obecná právní zmínka o těch českých technických normách, že teda obecně závazné nejsou, jak přímo právní toto ustanovení zákona o technických požadavcích na výrobky, ale stávají se závaznými, pokud tak stanoví právní předpis nebo správní rozhodnutí, eventuálně z pohledu soudního práva smlouva. No a to, co ve vztahu k ukládání náhradní výsadby zase zdůrazňuji, je, že nejlepší cesta, aby orgán ochrany přírody ve střetu těch různých zájmů, různých veřejnoprávních předpisů i eventuálně soukromoprávního argumentu vlastníka sousedního pozemku občanským zákonníkem, aby se nalezlo nějaké kompromisní řešení pro ty střetávající se zájmy je nemyslet si, že zájmy dřevin jsou vždycky ty nejméně důležité, které musí ustoupit. Tak, to je asi z mé strany konec.
Tak doufám, že jsem to neřekla úplně páté přes deváté, skončím jednou aktuální kauzu, já vím, že to není moc ke stromořadí, ale... A dověděla jsem se tady o ní od kolegů z Hradce. Nejprve byla podána žalobci, žaloba, jestli v roce 2014, 2015, podle paragrafu 1017 odstavec 1, asi jim dlouhodobě vadil strom nějaký vzrostlý jehličnaný sousedky a podali skutečně žalobu na stanovení povinnosti odstranit strom. Pak jim ale došlo, že této žalobě by zřejmě vyhověno nebylo, protože to byl strom vysazený dávno před 1.1.2014, tak s přivolením soudu tu žalobu změnili na paragraf 1013 na stanovení povinnosti zdržet se nadměrného stínění. No a přestože byl pořízen znalecký posudek, který řekl, že normy osunění toho pozemku, využití teda pro rekreační účely, včetně pěstování plodin drobného rázu, jsou splněny, tak ty soudy ku podivu uložili tu povinnost držet se nadměrného stínění. No a tak nás paní požádala o dovolání k nejvyššímu soudu, protože asi s tímhle se nelze smířit. Ona by samozřejmě mohla čekat na to, až začnou tedy ti úspěšní žalobci exekuovat, a když by orgán ochrany přírody nepovolil kácení, tak by prostě to rozhodnutí bylo nevykonatelné. Ale na to asi nechce čekat.